V minulém videu o americké mafii jsme si vyprávili příběh notoricky známého gangstera Al Caponeho, který na počátku 20. let minulého století převzal otěže moci v chicagském syndikátu zvaném Chicago Outfit po svém mentorovi Johnnymu Torriovi, který po neúspěšném atentátu na jeho osobu ze strany irských gangů odešel dobrovolně do ústraní. Pokud si předchozí díl neviděl, odkaz najdeš v popisku tohoto videa. V posledním, čtvrtém dílu druhé série o působení mafie v době prohibice se vrátíme do New Yorku, kde se v druhé polovině 20. let schylovalo k finálnímu zúčtování mezi čím dál tím víc si konkurujícími dvěma hlavními gangy, které vedl Joe Masseria a Salvatore Maranzano. Oba muži chtěli vystoupat na vrchol moci a stát se takzvanými capo di tutti capi, tedy šéfem všech šéfů. A bylo tedy nad slunce jasné, že pro jednoho z nich není v New Yorku místo. Jejich vzájemné střetnutí vešlo ve známost jako Castellamarská válka, na jejímž konci došlo ke zcela zásadním změnám ve struktuře americké mafie. Přátelé, vítejte u posledního dílu videosérie o italsko-americké mafii v době prohibice. Udělejte si pohodlí a pojďme na nové video na kanále Top Témata. Jak už víme z minulých videí, ve 20. letech 20. století byly mafiánské operace ve Spojených státech řízeny Giuseppe Masseriou, který přebral otěže moci po mocném mafiánovi Giuseppe Morellovi, který se stal jeho konciliére, a jehož frakce se skládala hlavně z gangsterů ze Sicílie, Kalábrie a Kampánie v jižní Itálii. Do Masseriovy frakce patřili tehdy mladí gangstři Charles Luciano, Albert Anastasia, Vito Genovese, Joe Adonis nebo Frank Costello. Když tito mladí italští gangstři jeli i svůj vlastní alkoholový biznis, který financoval židovský biznismen Arnold Rothstein, byl Masseriou tolerovaný, protože nejen, že dostával část z jejich výdělků jako povinnou daň, ale potřeboval mladé pistolníky do nastávajícího konfliktu s jeho hlavním rivalem, kterým nebyl nikdo jiný než Salvatore Maranzano. V jeho rodině, známé jako rodina z Castella Marese, působili zejména sicilští gangstři nové generace, jako byl například Joseph Bonanno, Stefan Magadino a Joseph Profaci. Vznikající konflikt mezi oběma zločineckými skupinami navenek působil, že se jedná o osobní spor o moc mezi bossy Masseriou a Maranzánem a že jde o získání dominantního vlivu na alkoholové pašerácké operace. Pod tím vším se však skrýval mnohem větší rozkol uvnitř italsko-americké mafie. Na povrch se totiž dostával i generační konflikt mezi starou gardou ve vedení organizace, které mladí gangstři posměšně nazývali Mustache Pete. Pro jejich dlouhé kníry a starosvětské způsoby, jako je odmítavý postoj k obchodování s neitalskými gangstry, a to zejména s Židy. Hlavními představiteli mafie, kteří se proti staré generaci vymezovali a kteří si říkali mladí Turci, byli právě Luciano, Genovese a Costello. Ti na rozdíl od staré gardy zločinců vyrostli už v USA. Byli více pokrokoví a byli ochotni spolupracovat i s neitaly. Zejména pro Luciana byla tato otázka naprosto zásadní, protože jel v obřím nelegálním biznisu s židovskými zločinci Meyerem Lanskym a Benjaminem Sieglem, kteří byli pro Luciana nejen obchodními partnery, ale i osobními přáteli. Jejich skupinu navíc financoval zmiňovaný mocný židovský biznismen a hazardní hráč Arnold Rothstein, zvaný Mozek. Masseriovi až antisemitské postoje mu proto byly výrazně proti srsti a postupem času si k mocnému bosovi vybudoval averzi a spolupracoval s ním jenom z toho důvodu, že neměl v tuto chvíli jinou možnost, pokud nechtěl skončit s kulkou v hlavě. Každopádně, cílem skupiny vedené Lucianem bylo co nejdříve ukončit spor, aby mohli obnovit své podnikání, protože konflikt považovali za zbytečný a věděli, že Itálii jako celek oslabuje, hlavně vůči neitalským gangům a zejména Irům. Lucianovým konečným cílem bylo modernizovat mafii a odstranit zbytečné ortodoxní normy. To byla vize,
která získala Lučianovi následovníky a kteří začali vidět nedostatky Masaryova tradicionalistického vedení. Proto taky byly obě frakce proměnlivé, mnoho mafiánů během sporů přecházelo na jednu či na druhou stranu. Úvodní salva války byla vypálena uvnitř Masaryovy frakce, když 26. února 1930 Masarya nařídil vraždu svého spojence Gaetana Reiny. Masarya dal nájemnou vraždu za úkol mladému Vito Genovézovi, který Reinu zabil brokovnicí z bezprostřední blízkosti. Masarya tak chtěl získat větší respekt od svých spojenců, protože Reina byl vlažný vůči jeho válečným zájmům. Nakonec se mu ale krok nevyplatil, protože rodina Reina přešla na stranu konkurenta Maranzana. A brzy pak přišel od Castelmarezu tvrdý protiúder. 15. srpna 1930 zavraždili klíčového muže Masaryova gengu a bývalého šéfa a zakladatele rodiny, samotného Giuseppe Morella, a to přímo v Morellově kanceláři ve východním Harlemu. Přičemž byl zavražděn i gangster Giuseppe Peraino, který se zrovna v kanceláři nacházel. Po Reinově vraždě Masarya jmenoval Giuseppa Pinzola, aby převzal distribuci ledu v New Yorku, kterou měla dříve na starosti právě rodina Reina. Nicméně 9. září Pinzola zavraždil zabiják najatý právě rodinou Reina v kanceláři na Times Square, kterou si pronajímal vlivný člen rodiny Reina Gaetano Lucchese. Po těchto dvou vraždách se posádka Reina formálně spojila s Maranzánovou rodinou Castelmarese. Masarya ale brzy vrátil úder a 23. října 1930 byl v Chicagu zavražděn Maranzánův spojenec Joe Aiello, prezident Chicago Union Siciliano. Po zavraždění Aiella se ale karta sporu rychle obrátila ve prospěch Castelmarezanů. 5. listopadu 1930 byli zavražděni další klíčoví členové Masaryova gengu, Steve Feringo a Manfredi Mineo. No a v tomto okamžiku začali k Maranzánovi přebíhat další členové Masaryova gengu. A když byl 3. února 1931 zastřelen další Masaryův důležitý kapo, Joseph Catania, došlo na takzvané lámání chleba. Vzhledem k zoufalé situaci začali Masaryovi klíčoví spojenci Luciano a Genovese komunikovat s vůdcem Castelmarezanů Maranzánem. A oba muži se nakonec dohodli, že Luciano Masaryu zradí, pokud Maranzano následně spor ukončí. Protřelý Maranzano souhlasil. Byla uzavřena dohoda, na jejímž základě měl Luciano zařídit Masaryovu vraždu a Maranzano na základě toho ukončí válku. A tak se i stalo. 15. dubna 1931 byl Masarya zastřelen v restauraci Nova Villa Tamaro na Coney Islandu v Brooklynu. Masaryu tam na jídlo vylákal Luciano, který se v průběhu náhle omluvil, že odchází na toaletu. Chvíli na to do restaurace vtrhli 4 ozbrojenci a nic netušícího Masaryu rozstříleli desítkami střel z bezprostřední blízkosti. Fuck took so long. Traffic the whole way. Had to be done, right? Comportamento femminile. Prahy měli být Albert Anastasia, Vito Genovese, Joe Adonis a Žid Benjamin Baxi Siegel, který si vraždu starého antisemity obzvlášť užil. Za Masaryovu vraždu nebyl nikdy nikdo odsouzen. Smrtí Masaryi válka skutečně skončila. Maranzano zorganizoval mafii v New Yorku s použitím jasné struktury a hierarchie tím, že rozdělil hlavní italské gengy v New Yorku do 5 rodin. Každá rodina měla svého šéfa, podšéfa, konciliériho, kápy, vojáky a společníky, kteří nebyli plnohodnotnými členy mafie, ale pouze kooperovali a mohli pocházet z jakéhokoliv prostředí nebo profese.
Jakékoliv vyšší hodnosti, počínaje vojákem, museli být už ale made men, tedy přijatí na základě starého sicilského rituálu. A bylo nezbytné, aby byli 100% Italové nebo italští Američané. Maranzano určil i nové šéfy rodin. Luciano převzal vedení rodiny po mrtvém bosovi Maseriovi. Tato rodina bude v budoucnu známá jako rodina Genovese. Joseph Profaci zůstal za svoji loajalitu vůči Maranzanovi dál ve vedení vlastní rodiny, kterou ve 20. letech sám založil. Tato rodina bude v budoucnu známá jako rodina Colombo. Vincent Mangano převzal vedení původního klanu Salvatore de Aquili, přičemž tato rodina bude v budoucnu známá jako rodina Gambino. A Tommy Gagliano převzal vedení rodiny po Maseriou zavražděném Gaetano Reinovi, která bude jednou známá jako rodina Lucchese. Sám Maranzano pokračoval ve vedení vlastní rodiny z Castelmarese a jako jeho podšéf byl nově určen za své věrné služby Joseph Bonanno. Po tomto rozdělení zorganizoval Maranzano setkání zločineckých bosů, kde se prohlásil za capo di tutti capi, tedy za šéfa všech šéfů. A to byl kámen úrazu, protože mladí Turci, tajně zorganizovaný kolem Luciana, s tímto starosvětským titulem zcela zásadně nesouhlasili. Považovali to za pokračování organizace ve starých kolejích, kdy jednoho bose pouze nahradil bos jiný. Luciano navíc dospěl k přesvědčení, že Maranzano je ještě chamtivější a mnohem nepředvídatelnější než Maseria. Jenže protřelý Maranzano si velice rychle uvědomil, že Luciano je hrozbou a najal si Mad Dog Cola, irského gangstra, aby ho zavraždil. Mladý Lucchese ale Luciana upozornil, že byl označen na smrt. 10. září Maranzano nařídil Lucianovi a Genovesemu, aby se dostavili do jeho kanceláře v New York Central Building na Manhattanu. Luciano pochopil, že tam budou oba zavražděni a rozhodl se jednat jako první. Poslal do Maranzanovy kanceláře 4 židovské gangstry. Jejich tváře byly Maranzanovým lidem naprosto neznámé. Akci koordinovali Lansky, Siegel a Carlo Gambino. Dva z gangstrů, kteří byli převlečeni za vládní agenty, odzbrojili Maranzanovy bodyguardy před vstupem do kanceláře. Další dva vstoupili dovnitř a bose několikrát podli do hrudníku se slovy: máme pro tebe pozdrav od Luciana. Následně chroptícího Maranzana střelili dvakrát do hlavy. A bylo to. Když byli Maranzano i Maseria odstraněni, bylo pro mladé Turky, vedené Lucianem, snaží převzít kontrolu nad tím, jak budou další záležitosti fungovat. První agendou na stole byla reforma a restrukturalizace americké mafie. Luciano si představoval budoucnost americké mafie ve formě velké korporace. Věřil, že by to výrazně zvýšilo výdělky, zamezilo většině zbytečných konfliktů a zajistilo by se hladké vládnutí mafie jako celku. Vzhledem k tomu, že Maranzano vytvořil základní strukturu 5 rodin, která byla v procesu realizace, rozhodl se Luciano tento koncept do značné míry zachovat. Nicméně, vzhledem k jeho pohrdání ortodoxními metodami, které neměly žádné prospěšné účinky, Luciano nastavil větší flexibilitu ve struktuře mafie. Což například umožnilo začlenění další skupin, jako jsou Židé a Irové. A ačkoliv by se našlo jen málo námitek proti tomu, aby se Luciano prohlásil za šéfa všech šéfů, titul prozíravě zrušil, protože věděl, že tato pozice jen vytváří problémy mezi rodinami a stává se cílem pro dalšího ambiciózního vyzývatele. Luciano následně vytvořil komisi, která měla sloužit jako řídící orgán pro organizovaný zločin v celých Spojených státech, v níž skupina bosů z jednotlivých rodin převzala funkci, kterou dříve vykonával jeden muž. Mimochodem, myšlenku komise Lucianovi přednesl bývalý chicagský boss Johnny Torrio, který po předání chicagské organizace do rukou Al Caponeho, což bylo téma předchozích dvou dílů, odešel do ústraní do rodné Itálie, odkud se ale v roce 1928 musel vrátit zpět do USA, protože sílil tlak Mussoliniho na potírání mafie.
Do Chicaga se ale už nevrátil. Usadil se v New Yorku a stal se respektovaným obchodníkem s nemovitostmi. Ve skutečnosti se ale stal poradcem samotného Luciana, který se svým starším mentorem, kterého respektoval již od dob pouličního Five Point Gangu, vymyslel právě koncept komise bosů a národního zločineckého syndikátu. Jehož myšlenku Torrio poprvé předestřel na setkání mladých Turků v roce 1929 v Atlantic City. Z toho vyplývá, že už v té době se nepočítalo s existencí Maseri a Maranzana, ale také to, že Torrio se s odstupem mnoha let dá považovat za skutečného otce moderní americké mafie. A díky jeho vlivu získal místo v mafiánské komisi i boss chicagského outfitu Al Capone. Torrio zůstal vlivným členem amerického syndikátu až do své smrti v roce 1957, kdy zemřel na infarkt při své návštěvě holičství v New Yorku. A jako jeden z mála zemřel tedy naprosto přirozenou smrtí jako starý muž. Ještě podotknu, že po sobě zanechal obří majetek v hodnotě několika set milionů tehdejších amerických dolarů. Přezdívka Liška tak byla zcela na místě. Nakonec tedy obě tradiční frakce New Yorkské mafie spor prohráli. Skutečnými vítězi se stala mladší generace mafiánů v čele s Lucianem. S jejich nástupem k moci byl organizovaný zločin připraven expandovat do skutečně národní a multietnické kombinace, která bude známá jako Národní zločinecký syndikát. A i když 5. prosince 1933 skončilo zlaté období mafiánských spekulací s alkoholem, protože prohibice s velkým neúspěchem skončila, mafii to už nechalo chladnou. Tehdejší ministr spravedlnosti Ramsey Clark naprosto dokonale vystihl situaci. Těžko lze vyjádřit škody, které vznikly z prohibičního sebeklamu. Mezi nejzávažnější důsledky patří skutečnost, že sicilská mafie vytvořila gangsterské impérium, jemuž ilegální výroba a pašování alkoholu vynesly obrovské zisky. Mafie tedy s koncem prohibice neskončila. Naopak, stalo se z ní gangsterské impérium, chobotnice, která se teprve chystala rozvinout svá ničivá chapadla nad USA. Ale o tom až v další sérii o italsko-americké mafii, která se bude jmenovat Zločinecký syndikát. Přátelé, jsme na konci. Jestli se vám video líbilo, dejte mu like a nezapomeňte, že už teď se můžete na Hero Hero podívat na kompletní sérii Prohibice v jednom 30-minutovém dokumentu, který je bez cenzury a plný dramatických záběrů. Takže se, přátelé, nezapomeňte připojit na top témata na platformě Hero Hero. Díky moc a mějte se fajn.